dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Petra Svobodného rádia je europoslanec za SPD, pan doktor Ivan David. Pane doktore, vítejte, opět po času tady u nás ve studiu. Přeji dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Nejvíc, co nás tady zajímá, protože 12% HDP tvoří v České republice automobilový průmysl, tak jak si to představuje Evropská unie s tím, že od roku 35 zakázala naprostý zákaz výroby spalovacích motorů, jak hlasovali naši poslanci a jak to vůbec v tom europarlamentu vypadalo, protože já jsem se tady dočetl, že to bylo bouřlivé zasedání. Ano, já si myslím, že je těžko hovořit o tom, jak uvažuje Unie, protože Unie neuvažuje. Tam jsou jednak úředníci, jednak poslanci, jednak politici. Ty úředníci jsou v Evropské komisi, poslanci jsou v Evropském parlamentu a v Evropské radě jsou politici. Myslím tedy zástupci jednotlivých členských států. A každá ta skupina prostě uvažuje jinak, zcela logicky, protože hájí jiné zájmy. Komise, to jsou úředníci, kteří prostě dostávají pokyny, jak si kam mají směřovat. A to hlavní, co v tomto volebním období vyhlásila nová předsedkyně Evropské komise, paní Ursula von der Leyen, bylo jaksi ozelenění hospodářství, tedy ten takzvaný zelený úděl nebo zelená dohoda, která teda není dohodou, je to diktát, který sice přírodě nepomůže, ale za to těžce poškodí hospodářství a bude to mít těžké sociální důsledky ve všech evropských státech. Takže to je komise, úředníci tedy mají jasný pokyn, kam mají směřovat, co mají navrhovat. No a evropští poslanci, a zase je potřeba hovořit jak o pozicích, tak o úřednících, tak o poslancích, jakože to je skupina, která je vnitřně tedy diferencovaná, že to všechno nejsou jenom idioti, že to jsou lidé různí. Někteří jsou hloupí, někteří jsou inteligentní, někteří jsou křiví, někteří se snaží prostě nějakým způsobem proplout jaksi těmi kalnými vodami, čili protože je to živý, prostě postupují různě. Pokud se jedná o evropské poslance, tak tam jsou lidé, kteří se snaží tedy si uchovat svoji kariéru a proto jaksi příliš nezlobit a hlasovat s většinou a zejména teda se svojí politickou praxí, to je jedno hledisko, frakcí tedy, to je jedno hledisko a druhé hledisko je, že nesmí příliš naštvat voliče ve své zemi. Některým na tom záleží, některým na tom zřejmě záleží velmi málo. No a samozřejmě, že těch 7 frakcí zase každá se chová jinak. Já nechci zabíhat do podrobností, je to připadá jaksi důležité a zajímavé, ale pochopitelně nepředpokládám, že by posluchači se zabývali detaily, ale prostě pokud se jedná o ten zelený úděl, tak nejfanatičtěji ho hájí takzvaní poslanci z frakce socialisté a demokraté. Máme tam někoho od nás? Tam je poslankyně Maxová, která původně byla zvolena za ANO a byla v jiné frakci a přišla do této frakce jako za ČSSD, tedy za socialisty a jako zabývá se tedy hlavně rovností pohlaví, ale hlasuje samozřejmě pro všechny tyto věci, nebo skoro všechny. Takže hovořil jsem o socialistech, potom zelení, to jsou fanatici, dost často hloupí, no ale ten fanatismus zatemňuje mozek i lidem, kteří mají jaksi vyšší IQ, ale prostě z jejich činnosti to není moc poznat a prostě oni cítí odpovědnost vůči idejím a nikoli vůči lidem.
pak je to, pak je to frakce levice. Za ty zelené tam máme Piráty a za levici je tam poslankyně KSČM Konečná, která, a to zase, ona se ke mně nechová pěkně, ale musím říct, že ona dost často hlasuje proti celé frakci, protože to jsou vlastně opravdu fanatici, kteří prosazují naprosté nesmysly. I když musím říct, že v zahraničně politických otázkách dost často hlasuji tedy s nimi, ale jaksi v otázkách jiných, jak si bohužel nezbývá teda než hlasovat opačně. Pak je tam frakce lidovců, která je největší a která je zukoby částečně rozpolcená. Tam někteří hlasují velmi rozumně, někteří hlasují, abych tak řekl, s většinou. A tam je za Českou republiku, jsou tam lidovci TOP 09 a zástupce STAN a Polčák. No a pak jsou tam konzervativci, ti hlasují v těchto otázkách s námi, v otázkách zahraničně politických proti nám většinou. A tam tedy vládnou hlavně Poláci, kteří je tam nejvíc ze strany Právo a spravedlnost. PiS, ano. No a pak je tam důležitá frakce Renew, nebo říká si taky liberálové. To je taková, jak se říká, Macronova strana. No a tam jsou zástupci ANO, kterých je pět a kteří hlasují někdy tak a někdy onak, podle okolností. V otázkách, které se dotýkají zájmu České republiky, tak se většinou zdrží hlasování. A jinak ta frakce Renew taky hlasuje s tou většinou, převážně. No a pak je naše frakce Identita a demokracie, vůči které minulý předseda parlamentu vyhlásil kordon sanitér, to znamená, že z naší frakce, a všichni to dodržují, nesmí být zvolen nikam. Jeho dovedení žádného výboru, žádné delegace, prostě samozřejmě ne dovedení parlamentu. Čili mohl bych tady hovořit o tom, jaké jsou tedy rozdíly mezi Českým parlamentem a Evropským parlamentem. Já jsem byl před 100 lety v Českém parlamentu, takže to znám, tak mnoho se nezmínilo. Ale musím říct, že ten Český parlament je nesrovnatelně demokratičtější. Zní to možná divně, překvapivě, ale je to tak. Protože to, co je dovoleno v Evropském parlamentu, co se tam toleruje a co se tam tedy běžně provádí, to by teda v Českém parlamentu neprošlo. No, protože v Českém parlamentu se opravdu důsledně dodržuje zákon jednací řád do parlamentu České republiky. Tak do uvozovek, dnešní současný případ. No ne, oni samozřejmě využívají toho zákona jednací řád, řekl bych, že jdou až teda na doraz. Jo, to znamená, že za určitých okolností mohou si například odhlasovat, že se zkrátí doba projednávání. Jo, to se dalo čekat. Ale to ten zákon umožňuje. Jo, když to v Evropském parlamentu dost často jednají tak, že to prostě jednací řád neumožňuje, oni tak často jednají. A jak si nikdo si nedovolí proti tomu nic namítat, no, je to úplně marné. Kdyby přeci jenom byly nějaké námitky, protože existují opravné prostředky a ty se nevyužívají. Takže je to, jak si ta západní Evropa je vůbec dál směrem totalitě, my trošku jako následujeme a tou ukrajinizací, která nám přichází, tak ji asi brzo dostihneme, obávám se. Takže takhle to vypadá, čili tak asi dvě třetiny poslanců hlasuje pro všechny tyto nesmysly, které poškozují národy Evropské unie. A v tom případě, o kterém jste hovořil o zákazu spalovacích motorů, ale
který se nesmí jaksi tady prodávat v Evropě do roku 2035. Se smí prodávat a vyrábět to už ne? Od roku 2035 se nesmí prodávat, jsem si přeřekl asi. Tak o tom se hlasovalo, to už je dlouho. Teďka to hlasování, které bylo aktuálně, které s tím už se souvisí, bylo hlasování o normě Euro 7, což je výrazné zpřísnění emisních limitů. To projednávání návrhu v komisi bylo drženo v tajnosti, takže nebylo zřejmé, co tam nakonec, co tam bude v tom Euro 7. A dopadlo to jaksi ještě hůře, než se původně předpokládalo, protože se to vztahuje dokonce i na elektromobily, protože jsou tam zpřísněné i normy na otěr pneumatik a brzdného zařízení a také musí být kontrolována kapacita baterií v elektromobilech. Na všechno tam mají být čidla, aby to vozidlo mohlo být jaksi uznáno neschopné provozu, pokud jaksi některý z těch parametrů již teda nebude splněn. Má být tedy další zpřísnění emisí, což pokud by toho vůbec může být technicky dosaženo, tak povede k velkému zdražení těch automobilů. Takže oni sice hovořili o tom, že se bude jednat o tisíci koruny při přepočtu z těch eur, ale podle názorů různých představitelů automobilového průmyslu ty částky se odhadují u levnějších modelů kolem 50-60 tisíc, jako navíc, včetně těch čidel. A u těch dražších motorů to bude v řádu dražších automobilů v řádu 100 tisíců. Takže je to opravdu velmi drastická záležitost, která je neudržitelná. No a jak hlasovali naši poslanci, tak pro schválení této normy, aby vstoupila v platnost, a teď se nejsem jist, myslím, že od července 25. A o dva roky později se to má týkat i nákladních automobilů a speciálních vozidel. A taky se jedná o tom, že se to má týkat traktorů, což jsme tady projednávali včera v zemědělském výboru, což samozřejmě je tragédie. Takže myslím, že to je rok 25, ale je to určitě od 1. července 25-27, že jsem to nesplet, ale teď v tuto chvíli bych za to ruku do ohně nedal. Takže je to velice brzo a nedá se to prakticky stihnout, jak si dosáhnout tohoto snížení limitů a za těch podmínek by to tedy znamenalo jaksi obrovskou ztrátu pracovních příležitostí, protože by klesla poptávka po nových automobilech. A vedlo by to dlouhodobému využívání starých automobilů, které mají samozřejmě horší tedy výsledky, pokud se jedná o emise. A protože jak se lidé, zejména na venkově, jsou odkázáni na dopravu automobily a nemohli by si tedy nové automobily pořídit. Čili povede to i k zdražení samozřejmě ojetých automobilů, po kterých jaksi se zvýší poptávka, ale takové tendence jsou už teď. Takže má to obrovské důsledky, zejména pro země, kde automobilový průmysl tvoří jaksi páteř průmyslové výroby, jako je Česká republika nebo Slovensko. Takže pro zavedení této normy za těchto podmínek hlasoval poslanec Niedermayer za TOP 09, zatímco tedy jeho kolega Ježišmarja, teď mi to vypadlo, bývalý ministr spravedlnosti, pospíšil, nehlasoval vůbec. Polčák za STAN také nehlasoval a za TOP 09, pardon, to jsem mluvil, pospíšil,
A pokud se jedná tedy o lidovce, tak ti se zdrželi hlasování. Zelení, to znamená Piráti, čeští byli všichni pro, jo, čili Niedermayer, Piráti, pak se zdrželi poslanci za ODS a za ANO, přičemž Charanzová nehlasovala vůbec. My jsme byli proti s panem generálem Blaškem a proti byla také Kateřina Konečná. A teď jako jsem si úplně jistý, kdo teda hlasoval pro, ale kdo teda se zdržel a kdo byl proti, tak za to bych taky nedal ruku do ohně. My jsme teda určitě byli proti, Kateřina Konečná taky a také za socialisty Maxová byla proti. Ale je potřeba říct, že jejich frakce byly pro. Jo, to znamená, ano, stejně tak Renew byla většinou pro, jo, zatímco teda ano, nehlasovala pro. To znamená, že naši poslanci jaksi by byli proti celkově, protože u nás automobilový průmysl hraje podstatnou roli a jaksi nemohou si dovolit naštvat 100 tisíce lidí, abych tak řekl. Ale celkově to dopadlo tak, že tuším 450 poslanců bylo pro a asi 100 bylo proti a asi 50 se zdrželo, myslím, že to je takhle. Takže to prošlo jaksi s velikým náskokem, bych tak řekl, a bude to mít dramatické důsledky. K tomu bych ještě chtěl říci, že řada těch poslanců, kteří teď byli pro nebo se zdrželi, a tak je to skoro se vším, tak hlasovali pro Green Deal. Jo, čili oni hlasovali pro zásady, ale odmítají důsledky. Jo, čili jako Green Deal, máme rádi přírodu, zelenou barvu, to se nám líbí, takže občanům se to také líbí, takže hlasujeme pro. Jakmile už z toho jsou vidět ty důsledky, tak to už má. To už je nepříznivé politicky, tak to už se hlasuje proti. A já to vidím i v zemědělském výboru. Já jsem byl překvapen, protože většina těch poslanců v zemědělském výboru jsou aktivní zemědělci, nebo podstatná část z nich. Takže oni jaksi i z vlastní zkušenosti vědí, jaké to bude mít důsledky a jsou schopni to odhadnout a přesto hlasovali pro. A teď, když dopadají ty důsledky, tak se bouří a říkají, tak to přece nemůžeme nechat. Ale problém je v tom, že řada těchto zásadních věcí, které souvisí s Green Dealem, prostě je v kompetenci výboru pro životní prostředí, který je největší v Evropském parlamentu, protože je nejdůležitější v uvozovkách, ale největší je bez uvozovek a je nejprestižnější, prostě velká rvačka dostat se do výboru pro životní prostředí. Já jsem tam náhradník tedy, protože to zemědělství s tím souvisí a my s nimi celkem marně bojujeme, protože my protestujeme a oni říkají, to je v naší kompetenci, co mám do toho, když to tak zjednoduším. Jo, čili já bych na ukázku řekl, včera v noci jsem se vrátil z Bruselu, co jsme tam projednávali, jo, aby měli jaksi posluchači představu, co se tak jako projednává. Tak první bod bylo rozšíření pěstování marihuany, tedy trávy, z níž se tedy získává tetrahydrokanabinol jako látka vyvolávající závislost, ale tam bylo to, že kanabis je velmi užitečný v textilním a papírenském průmyslu. A Evropský parlament nebo Evropská unie dotuje pěstování kanabisu a tam ti odborníci, kteří ho vozili, tak se vyslovali pro to, aby bylo pěstování kanabisu více podporováno.
ta tráva, která se pěstuje pro jiné tedy účely než tetrahydrokanabinol, tak ta má celkem příznivé důsledky, protože roste rychle, bez hnojení, i na méně kvalitních půdách a tak dále, takže jako plodina je celkem pozitivní. Jako průmyslová plodina. Jako průmyslová plodina a v těch kultivarech, které se pěstují, je nízký podíl tetrahydrokanabinolu. Je normálně je to kolem 10% a v tomto případě to musí být do 0,3. Jo, ale i to bude kontrolovat. To se kontroluje. To je předmětem zkoumání, na to jsou opravdu laboratoře. A pokud se přesáhne, ale to je koncentrace v celé rostlině. Jo. Pokud se vemou jenom semena, tak tam může být až 10násobný množství toho tetrahydrokanabinolu. Takže ono přeci jenom to není neškodné. No a poslanci ze strany zelených, z frakce zelených a levice se vyslovovali, protože už dávno měla být tráva teda legalizována. I pro ty drogové účely. Ano, i pro ty drogové účely, protože sklidňuje, což je pravda, ale po letech užívání sklidňuje natolik, že ty lidi jsou opravdu tupí a bez zájmu a bez iniciativy. Takže jestli toto je cílem a ideálem, tak asi já ho nezdílím, takový cíl jako psychiatr. Musím být proti, nebyl jsem sám, který by jaksi namítal, že pořád ještě v některých zemích je to 0,2, někde 0,3, že to je pořád ještě hodně a že by mělo být tedy dosaženo třeba prostředky genového inženýrství, aby byl nulový obsah tetrahydrokanabinolu, což asi dosažitelné je, ale bylo mi řečeno, že je to zbytečné toho dosahovat. Já jsem měl štěstí, že asi po druhé v životě mě někdo odpověděl na otázku v Evropském parlamentu, když jsem se ptal na toto. Druhá věc, která se tam projednávala, byla situace s vývozem zemědělských produktů z Ukrajiny. Jo. To tam byl zástupce FAO, tedy té Světové organizace pro zemědělství a výživu. A ten hovořil o tom, že ta situace je nepříznivá, že se nedaří vyvážet. Jo. Ale aby bylo jasno, jde o to, aby, protože když tam nedávno byl náměstek ministra zemědělství Ukrajiny, tak pořád hovořil o vývozu a říkal naši vývozci a pak je jmenoval, aby to samé nadnárodní firmy, ty naši vývozci. Jo. Jo, čili další problém je, že hovořili o tom, že Afrika hladoví, jo. Blízký východ hladoví kvůli tomu, že teda Rusové brání vývozu, ale on taky Oděsa je zaminovaná, jo. Takže je to trochu složitější. A jak si je nejasné, když vyvezou to obilí, co vozí zpátky, že? Takže jako tento problém trvá a myslím, že za dva týdny má tedy skončit ta dohoda s Ruskem o umožnění vývozu a nikdo neví, co bude dál, že vyváží se kukuřice, obiloviny a i další produkty, teda především kukuřice a obiloviny. No ale ukázalo se, že sice Afrika, Blízký východ hladový, ale naprostá většina těchto produktů byla vyvezena do Evropy, jo, zejména teda do Nizozemí. A stěžovali si velmi hlasitě poslanci z Rumunska a z Polska, že tam bylo vyvezeno obilí z Ukrajiny bezcelně
a že to vedlo k snížení ceny obilovin, což tedy likviduje domácí výrobce. Jo. Takže aby bylo jako jasno, tak oni samozřejmě jsou velmi pro Ukrajinu a po Ukrajině. Samozřejmě, jakmile se to dotýká zájmu jejich občanů, tak a je to v pořádku, protože ty zájmy jejich občanů musí být hájeny především, tak zase protestují. Jo. Čili říkali, ano, musíme podpořit vývoz, ale mělo by to jít do Afriky, do Asie. To se tady v poslední době jak si zlepšilo, nebo tě evropský trh patrně byl již nasycen. Bylo to k tomu, že to obilí z Ukrajiny bylo smícháno s tím domácím obilím a to ukrajinské obilí přes všechna prohlášení jak si nesplňuje podmínky pro dovoz do Evropské unie, protože jsou tam vyšší obsahy herbicidů, které jsou u nás zakázány. Zatímco na Ukrajině řekli, že samozřejmě se to bude přísně kontrolovat, ale k tomu asi nedochází. Že? Takže těch problémů je celá řada. No. Další bod projednávání v zemědělském výboru byly obaly potravin. To se zdá být jako taková okrajová záležitost, ale je to záležitost nesmírně zásadní, protože zase zelení trvají na tom, že všechny obaly musí být recyklovatelné, pokud možno vratné. Což prostě u řady těch produktů takové obaly jaksi jsou těžko použitelné a za přijatelných cenových podmínek prostě nelze dosáhnout toho. Oni říkali, jak přece to nemyslejí vážně, že by se měly vymývat láhve od vína, to snad jako ne. A my si pamatujeme, že se kdysi vraceli i od vína. A vymývali se, ale dnes se to nevyplácí, voda je dražší a tak dále. Čili zase jaksi poslanci protestovali, ale jaksi dobře vědí, že to je v podstatě v kompetenci výboru pro životní prostředí a že nic neprosadí. Jo. No a poslední bod jednání byly informace na obalech krmiv pro domácí mazlíčky. Jo. Tak aby jako věděli občané, co se projednalo v Evropském parlamentu, tak jsem popsal včerejší den jednání v zemědělském výboru, který jsem absolvoval. Vrátíme se k tomu automobilovému průmyslu. Já jsem se dneska dočetl na mainstreamu, že představitelé Německa a Itálie se vůči tomu vyhrazení, vůči tomu zákonu, co jste přijali, Evropský parlament se přijal od toho roku 35, takže se proti tomu vehementně postavili, přidávali se k tomu váhavě i Francouzi a dokonce jsem tam četl, že uvažují, že se tím nebudou řídit. Myslíte si, že tyhle ty tři největší ekonomiky Evropské unie, Německo, Itálie a jestli se 100% přidá Francie, tak Francie po odchodu Velké Británie, že mají sílu na to, aby toto rozhodnutí Evropské komise a následné odsouhlasení Evropského parlamentu zvrátili nějakým způsobem a zachovali tady normální život? Já si myslím, že já jsem se upřímně řečeno divil, že se podvolují, jo. Ale jak si typické, že protestují, až když tedy je to schváleno a má se to realizovat, jo. Že tedy dostatečně se mě neprotestovali v době, kdy se to navrhovalo a projednávalo. Samozřejmě, že měli výhrady, že existovaly studie, které dokazovaly, jaké to bude mít důsledky, ale přesto to prošlo a teď proti tomu protestují. Já si myslím, že oni tu sílu mají. Jo. A já jsem o tom hovořil s tím asistentem, který má s Evropskou unii velké zkušenosti a ten mě hned na začátku říkal, no samozřejmě, že se to přijme, ale realizovat se to nebude, vždyť přece v Evropské unii se nikdy nic nedotáhlo do konce. Jo. Takže je otázka, nakolik tedy je to v uvozovkách optimistický postoj a nakolik to, jak to tedy nakonec dopadne. Ale já se domnívám, že ty důsledky by byly tak hrozné, jo, kdy teda po covidu další ránou je zelený úděl, který všichni máme šíleně rádi a většina pro něj radostně hlasuje a křičí, že musí být ty cíle ještě ambicioznější.
A teď se k tomu přidali důsledky války na Ukrajině. Ale je potřeba říct, že to nejsou jenom důsledky bojů na Ukrajině, ale jsou to i důsledky sankcí, které se prostě obrací proti zemím a obyvatelům celé Evropy a zejména té části Evropy, která má jaksi hospodářsky byla více napojena na Rusko. No, čili teď se řeší ty problémy, že je nedostatek hnojiv, že hnojiva jsou drahá, jak to budeme řešit. To přece mohli vědět od začátku, jakým to povede důsledkům. Že to říkala. A teď si říkáte, jak je to vůbec možný, jako to jsou všichni blbci. No tak jako nejsou všichni blbci, jo? Jenže oni uvažují asi takovým způsobem, jako jsem kdysi slyšel, že za socialismu ministr hospodářství si stěžoval na to, jaký problémy jsou ve stavebnictví a říkal, to jsem zvědavý, co s tím ty blbci udělají. Já ministr říkal, to jsem zvědavý, co s tím ty blbci udělají. A měl na mysli střední výbor KSČ. Jo. Čili tady ty úředníci prostě se chovají jako ten ministr, to znamená v intenzitě požadavků, vědí, že to špatně dopadne a čekají, co s tím ty blbci udělají. To je to vedení Evropské komise. Jo. A ti blbci ale stále trvají na tom, že musíme jet přímo cestou, přímo do zdi, že prostě je to jediná správná cesta a nesmíme uhnout ani opít a ještě tvrději. A podobně jako Mao Tse-tung, který říkal, že problém jaksi není ta hospodářská politika, ale to, že to lidé ještě nepochopili. Jo, takže teď se čeká na to, až to lidi pochopí. Jo. A lidi to nepochopí. Já si myslím, že tady probíhá jeden proces, to znamená zhoršování podmínek v Evropské unii a druhý proces jsou rostoucí protesty proti tomu, co se tam děje. A je otázka, která z těch sil bude jaksi silnější a která se víc uplatní. A připadá mi to komické, protože Evropskou unii skutečně ovládají nadnárodní korporace. Většina těch věcí se děje v jejich prospěch. Ale ten automobilový průmysl je jejich součástí. Čili vypadá to, že ty ideologové, kteří šli stejným směrem a kteří volali jaksi silněji a více, tak jim přerostli přes hlavu a začali jim škodit. Jo, důsledným prosazováním té ideologie. Jinak oni protestovali. Já jsem četl už před časem, když se to projednávalo, že Volkswagen dlouhodobě vyvíjel a vyvinul naftový motor, dieselový motor, který je tak dokonalý, má udělané spalování, že v podstatě tam bylo napsáno, že je ekologičtější než elektromobil. Vzhledem k tomu elektromobilu, že tady jsou ty komíny kouřící, jo? Protože spalovací motory mají výfuky u auta, elektromobily mají v elektrárnách. A oni ty předali to Evropské komisi, ten výzkum i ten vzorek toho motoru. A Evropská komise řekla, že je to nezajímá, že tady je snaha zakázat automobilismus jako takový. Jo? Takže toto jsou jenom dílčí kroky k tomu, a to je moje otázka, jestli si to nemyslíte taky, aby oni totálně odřízli obyvatelstvo Evropské unie od mobility. Tak asi úplně totálně ne, protože nějaký 2-3% nejbohatších asi nebudou podstatně ovlivněni tímto vývojem, ale já se domnívám, že to narazí. Jo. Já skutečně také věřím tomu, že by to bylo možno dovést do důsledku. Jo. Ale na jedné straně, co v Evropském parlamentu, jak jsou různé druhy bídy, tak my známe bídu jednu. Jo. Oni mají jaksi... No, to můžeme víc být taky teďka tady. No, ale že oni jaksi odlišují mimo jiné taky dopravní bídu. Jo. Jo, čili
hovoří o energetické bídě. Jo. Oni, protože to je vědecký přístup, nemůžete jednoduše hovořit o jedné bídě, musíte to samozřejmě specifikovat do podrobností. Takže si četl jsem tam takový panel v Bruselu, kde psali o tom, jak roste dopravní bída, že čím dál více lidí má problém se dostat do zaměstnání, že ty náklady na cestování přesahují meze, že to omezuje možnosti lidí trávit dovolenou v zahraničí a tak dále. A na druhé straně prosazují věci, které vlastně tu bídu vytvářejí. To vypadá tak, my vám škodíme a současně vám ukazujeme, jak vaše problémy máme teda na srdci a jak se snažíme je řešit. Že hovoříme o té bídě. Takže to si myslím, že se jim podaří. Myslím si, že to je prostě snaha destruovat Evropu, která, řekněme, tady má dostatek podporovatelů v Evropské unii, včetně naší vlády. A je otázka, jestli kdo z té vlády to dělá z čiré blbosti, nebo jak se říká, za cizí peníze. Jo, kdo teda je ideologem, anebo kdo ví, že to vlastně naplňuje zájmy někoho úplně jiného, než jsou občané teda vlastní země. Jo. Já si myslím, že to je celá vláda. Ten druhý případ, ten první případ, že jsou za cizí peníze. Protože žádný člověk, který byl zvolen jako český ministr, že to české vlády, jmenován, ale zvolen do té sněmovny, by nemohl prosazovat věci, které jdou proti českému lidu. A vzpomeňte si, pane doktore, od samého počátku fungování této vlády nebyla jedno jediné opatření ve prospěch českých občanů. My jsme se zapchem Kotonem minulý týden zamýšleli, jestli vůbec je jeden jediný, a my jsme na jste přišli. Všechno je proti lidem. Takže oni to dělají buď čili blbosti, no, ale spíše jsou tam dosazení za tím úkolem. Možná, že to vidíte špatně, že jako vlastně to, že lidé chudnou, je v jejich prospěch. Jo? Jako vaše bída je vaše budoucnost, vaše perspektiva, vaše naděje. Jo? Protože když jste byli bohatí, tak vás přece nebude nikdo zaměstnávat, vy jste nebude vyplácet. Takže buďte rádi, že jste chudí, že vám dávají práci. Jo, děti, já jsem se divil, proč tak vysoké procento lidí beznadějně chudých zemích, jako je Rumunsko a Bulharsko a Lotyšsko, podporuje Evropskou unii. No, protože oni jsou nadšení, že mohou jezdit na západ, dělat pozorní práce a posílat peníze domů. Jo, což kdyby nebyli členové Evropské unie, tak tu možnost nemají, ale co to je za perspektivu pro ten stát, pro ten národ, jako, ale oni nemají jiné východisko. Nemají, já vím. Pojďme na... Ale upřímně začínáme na tom, nejsme moc zase. Ne. A jestli se omezí automobilní průmysl, no tak to bude katastrofa pro náš rozpočet. Ale pane doktore, co je teďka větší průšvih, teď jsem chtěl použít jadrnější slovo, a to je to, že Evropská komise odsouhlasila jako potravinu brouky. No. A oni se, dočetl jsem se, že prý už dokonce někde v nějakém řetězci hovořil se o Lidlu, tak já ne, my tam nechodíme, tak já nevím. Ale že prý tam už je někde na tom balení nějaké té mouky malinká poznámka a teď to má specifický název, já si to nepamatuju, a to znamená, že tam je do té mouky namletý ty brouci nějaký. Pak jsem se ale dočetl z lékařského prostředí, že všichni tihleti brouci mají v sobě vysoký obsah chitinu a ten je v podstatě zcela nevylučitelný, takže by se tam hromadil a vyvolával by karcinomy. No, ale jako jednoduchý to není. Já jsem jako emeritní amatérský entomolog a taky chovatel plazů a obojživelníků, takže jako o tom něco vím z tohohle toho prostředí, protože já jsem sám choval hmyz a
ta představa, jak všude píšou, že přece chovat hmyz je jednoduché, to není vůbec pravda. Jo. Chovat hmyz vůbec není jednoduchý, že většina těch druhů hmyzu, které se rychle množí a jsou vůbec použitelné jako potravina, tak vyžadují stálou poměrně vysokou teplotu, jo, takže musí být v vyhřívaných prostorách. Je potřeba tam bránit šíření plísní a parazitů a tak dále, čili to není úplně jednoduchá záležitost. A prostě dneska ty nejlepší odrůdy prasat přiberou za den skoro 1 kg, jo, průměru. Jo, 900 gramů je denní přírůstek, jo. A, ale prostě vypěstovat kilo cvrčků není taková legrace, jo. To jako za den jako ani ta kolonie, oné kolonie, ale to množství cvrčků jako takhle nepřibývá, protože oni jsou sice žraví, ale taky si žerou navzájem a tak dále. No a já jsem znal chovatele, který prostě cvrčky jedli a říkal, že to je dobrý, já jsem nikdy neskoušel. A myslím si, jako proti gustu žádný disputa, když to někomu chutná, ať si to dá. Já jsem pro, jako nemám nic proti tomu, aby to nabízeli obchodní řetězce, ale... Musí to být jasně označené, aby to lidi mohli vidět. No, samozřejmě, tak pokud se to... Já to jíst nechci. No, pokud se to někomu nelíbí, tak by mu to nemělo být vnucováno jako náhražka. A to je samozřejmě otázka výchovy, protože pokud ve školách se děti dozvědí, že je dobré jíst cvrčky, tak oni budou prosit maminku, aby jim to taky udělal jako vědu, no, že to prostě je zdravý a tak dále, výživný. Což je pravda, mě obsahují hodně výhodové. No ale jako v těch cvrčcích, když je zabijete, tak samozřejmě vevnitř ten trus, jo, protože jak si prasata se vyvrhují, že ty cvrčky asi těžko, jo. Čili je to takový lehce nechutný z mého hlediska. No, jste pravda, když jíte utržené cvrčky, tak jíte zároveň jejich trus, který mají ještě nevypuštěný. Samozřejmě, no. Takže, no ale celkově cíl prostě znemožnit lidem požívání masa zvířat s poukazem na to, že jsou to cítící tvorové a tudíž jako nesmí být týráni tím, že budou jaksi namačkáni v nějakém kopci a že nesmí být jaksi zabíjeni, protože to nehumání. Takže aby netrpěli, tak nebudou žít vůbec, protože se znemožní jejich chov. Jo. A to bude humání, když nebudou žít vůbec, to bude v pořádku. Takže tohle to je tendence s tím, že tedy vypouštějí metán a podobně, že na jejich krmení se spotřebuje příliš mnoho krmiva, příliš mnoho vody a tak dále. Co je komu do toho? Jo, co je komu do toho? To je přece naše věc, pokud tu společnost si chceme takhle uspořádat. Nevím, proč bychom měli přijímat nějaké cizí názory, které prostě jsou cizí našim zvyklostem. No, myslím si, že to je naprosto nepřijatelné. Další problém jste v zemědělském výboru a tady jsem četl, že se tady už vymyslelo, začalo vyrábět a uvažuje se to dání do prodeje ke konzumaci umělé maso. A četl jsem, že to je stejně to chutná, stejně to vypadá, jenomže to není maso, ale je to nějaká umělenina. Jak se díváte na to umělé maso? No a tam se pracuje dlouhodobě. Prostě jsou to tkáňové kultury, kdy prostě se rozmnožují ty buňky, jak se mimo tělo toho živočicha. A prý není daleko doba, kdy to bude jaksi cenově dostupné a že to bude jakoby plnohodnotná náhražka. Jo. Ale já tedy nevím, jak daleko je ta doba a jak se na to dívat. Mám s tím trošku problém. Podrobnosti neznám, já jsem to neochutnal. Jiný problém je, že jaksi vegani a ty s vegetariánským hnutím jim nestačí, že oni sami nejedí maso. Oni chtějí zabránit
v požívání masa i těm, kteří vegani a vegetariáni nejsou, mnozí z nich tedy. Takže oni se snaží prosazovat například vegetariánské párky a tak dále, čili zase tady protest masního průmyslu z názvu, potřeby názvu, že je nepřijatelný označovat něco, v čem není maso, jako párek, že to je prostě matení spotřebitelů. Já s tím problém nemám tak velký, protože je otázka času, než lidi se začnou všímat, z čeho ten párek vlastně je. Jo. Čili pokud to bude párek jaksi bez masí, no, tak to bude bez masí párek. A jako, už to vůbec nebudou. Už to vůbec nebudou, pokud jim to nebude chutnat. Jo. Je to prostě otázka vkusu. Víte, oni tady, ty jsi mi připomněl, že oni, ty zelení šílenci, poukazují na to, že ten dobytek hodně prdí a vypouští tedy metánu spoustu. Ale pak, když se podíváte na největšího, na internetu si to lze dohledat, kdo nejvíce CO2 teda vyrábí, tak je to moře a jeho plankton. Takže lidská, tam psali, že lidská činnost, to znamená všetně chování dobytka jatečního, takže se na tom podílí asi 0,7%. No, ty odhady jsou různé, nejvyšší odhady jsou v řádu nižších procent, abych tam říkal. To je podíl činnosti člověka. Je pravda, že se zvýšil podíl kysličníku uhličitého za posledních asi 150 let z 2,5% strašně minimálně. Na 4, no to není minimálně, to je skoro 50%, jak se narostlo množství kysličníku uhličitého, ale je potřeba říci, že to nejsou koncentrace, které by lidem škodily. Ty koncentrace se podílejí na oteplování, ale podílejí se minimálně. Daleko nejvíce se na oteplování podílejí vodní páry. Mm-hmm. Jo, takže to, že jaksi některé kontinenty byly změněny ve stepy z původních lesů, tak to je daleko podstatnější než tato věc. A jak jsem se pokoušel důsledně číst těch počátků, no se to moc číst nedá, jako ty dokumenty k zelenému dílu, tak tam psali, jak vysoký je podíl dopravy, jak si osobní a nákladní na kysličníku uhličitém. A o pár stránek dál jsem se dočetl, kolik pohlcují lesy kysličníku uhličitého. Takže jsem z toho spočítal, že kdyby se zvýšil podíl lesů v České republice z 34% na 35%, to znamená o 3%, takže by to pohltilo veškerý kysličník uhličitý z celé dopravy. Mm-hmm. Čili je potřeba si uvědomit, že se pohybujeme v takovýhle asi poměrech číselných. Čili ta argumentace je nesmyslná. Evropská unie na ploše země koule je 0,9%. Čili my, když se tady, pokud se jedná o lidskou produkci kysličníku uhličitého, tu část, kterou tvoří lidé svou činností, tak je to odhaduje se 8-9%. Je kvalifikovaný odhad, na kterém je shoda. Lidská. Evropské unie. Takže my, když z těch 9% to snížíme o 55%, tak jsme někde na 4,5%. Jo, to jsou 4,5% z těch, řekněme, 3% lidské činnosti. A jsou to 4,5% z 9%. Takže když si uvědomíte, jak vysoký je podíl všech těch změn, které mají drastické důsledky, no tak jsme někde v desetinách procenta změny, které se týkají skleníkových plynů. Argumentace byla, že přece všechny státy pochopí, jak je to důležité, že se k tomu připojí. Já jsem byl na klimatické konferenci v Glasgow, kde tedy se u té delegace Evropského parlamentu střídali
delegace z různých zemí, taky z Ruska, z Číny, z Thajska, z Indie, z Jižní Koreje a tak dále. A všichni hovořili o tom, že to je strašně důležitý úkol, jako snižovat podíl kysličníků uhličitý a že na tom pracujou a že určitě jako jednou prostě se k tomu připoje. Já neřekl nikdy kdy, jenom teda ministrině životního prostředí z Jižní Koreje řekla, my jsme demokratická země a jestli nám někdo vyčítá, že dovážíme příliš mnoho ropy a spotřebujeme příliš mnoho ropy, no tak to je vůle našeho obyvatelstva. A my musíme respektovat, protože jsme demokratická země. Přeloženo do češtiny, vlezte nám na záda. Jo. Takže jako takhle se na to dívají. Ale Evropská unie, z důle Evropské komise a těch, co ji řídí, a s úžasnou nadšenou podporou většiny evropských europoslanců, toto prosazuje. Víte, pane doktore, já jsem nedávno viděl takové video na internetu z Islandu. Jak je to hrozné, a z Grónska, jak je to hrozné, že tam dostávají ledovce, byly tam takzvané, jak se tají ledovec, tomu říkají, jestli tají odsouterne. A najednou tam byli vidět, že tam roztál ledovec, který tam 400 let byl a pod tím v Grónsku. A pod tím ledovcem se objevilo z velmi zachovalé zemědělské stavení z kamene a ze stájema nebo chlívama. To znamená z období, kdy se to objevilo a proto se to nazvalo Grénland, zelená země. No. Takže jsem si z toho vydedukoval, že v té době tady muselo být tepleji, že oni tam zaprvé mohli žít na tom Grónsku a mohli pěstovat obilí a chovat dobytek. No, to bylo pastevectví hlavně. Pastevectví. Že bylo před tisíce let. Tak. A takže to už tady jednou bylo. A oni se tak vysmívali Václavu Klausovi, který říkal, že to je opakující se jev. Ano, je to opakující se jev. Takže což, to tady prvnou, to je jenom což nějak neznamená, že ten opakující se jev není nepříznivý. Ale otázka zní, nakolik my jsme skutečně reálně schopni ho změnit. Jako, jo. To znamená, je tady druhá tendence, o které se hovoří méně, a to je snaha přizpůsobit se změnám. Jo, nejen zabránit, ale přizpůsobit se jim. To znamená, že musí ho počítat s tím, že k ním reálně dochází, což je pravda. Jo, to nikdo nemůže popřít, ale je to tak, že v některých částech země koule dochází k oteplení a v jiných k ochlazení. Protože se mění jaksi intenzita mořských proudů a jejich směr, což samozřejmě má naprosto zásadní vliv, jak ty masy oceánské vody, které mají určitou teplotu, prostě kolují v oceánech, tak tím zásadně tedy mění směry větru a samozřejmě tím, jestli přicházejí větry, které přinášejí váhu nebo naopak vysušují. Čili to jsou velmi důležité procesy, ale my bychom se jim měli umět přizpůsobit. Jo. A tady je jeden ze zásadních v úvodovkách problémů s Ruskem. Já jsem kdysi, když jsem organizoval vždycky různé přednášky, tak jednou jsem tam pozval Jaroslava Baštu, jako tehdy čerstvě bývalého ministra velvyslance v Rusku. A ptal jsem se ho, jak se dívají Rusové nebo Ruská federace na globální oteplení. A on říkal, no oni to vítají, protože hranice, kde možno pěstovat obilí, se za 20 let posunula o 100 kilometrů severně. No, to je pro ně, je splavné severní ledový oceán, se dá používat skoro celý rok. Jo, to jsou prostě věci, které prostě Rusku prospívají a musí být solí v očích všem, kteří Rusko nenávidí. No. Další věc, která by mě zajímala, tak v otázce tohoto globálního oteplování, že tady máme aktivisty, kteří bojují, mám na myšli třeba Gretu Thunberg,
která bojuje teďka už nejenom proti všemu, ale ona začala protestovat a nechala se sebrat policií. Protestovala proti budování větrných elektráren. Tak mi vysvětlíte, jestli to vůbec je lidsky vysvětlitelné, když vidí těch lidí, a nebyla tam sama, kteří chtějí. Evropská unie už řvala před časem, ty toho nechali, že zakáže v Evropské unie unii spalování tuhých paliv, to znamená třeba i dřeva, že se nebudou smět vyrábět a prodávat a používat krby, krvová kamna. No, řekněte mi, čím by si lidi tady v těch krajinách, té oblasti klimatické, čím by chtěli topit. Ale no teďka nebude. Lidé samozřejmě topit budou, protože si nechce zmiznout. Lidi nemají rádi, když mrznou. Takže samozřejmě to já budu řešit bez ohledu na jaksi nařízení a všechny není možné zavřít do vězení. A pokud se jedná o tu Gretu a její protesty, tak já mám pocit, že tam šlo něco jiného, že ona protestovala proti likvidaci právě těch větrných elektráren, které stojí na místě, kde má být znovu zajištěna těžba uhlí. Čili ona protestovala proti těžbě uhlí na místě, kde stojí ty větrní elektrárny. No, tak já jsem ona četl, že existovala, protestovala proti. A proti tomu, aby byly odstraněny ty větrníky. Protože to má být obnovena těžba uhlí. A to jsou ty paradoxy, že se zavírají atomové elektrárny. A odvírají se, už se odvírají doly. Samozřejmě jako 50 nových tepelných elektráren v Číně taky hraje určitou roli, že v tom v té produkci kysličních uhličitý. Oni tu energii prostě potřebujou. Jo, čili dělají všechno pro to, aby ji získali. To, je to logicky a nic na tom nezměníme. Čili tady, jestli si někdo vzal do hlavy a mě to připomíná jaksi takový ty subjektivistický počátky socialismu, řekl bych tak v první polovině 50. let, kdy se tedy prosazoval Lysenko a Lepešinská a jejich nesmyslné objevy, tak já mám pocit, že tohle to se překonalo během pár let. V 60. letech už po nich teda pes neštěk. A v Evropské unii se chovají, jako kdyby byla ta 50. léta. Jo, takový mají postoj k vědě, ke znalostem, k vědění, k výzkumu. Jo, oni prosazují zákaz chemických prostředků. Ne proto, že by se prokázalo, že jsou nebezpečné, ale z takzvané předběžné opatrnosti. Jo, to je pro mě jako naprosto nepřijatelné, když po letech zkoumání se nezjistilo, že by byly nebezpečné, tak musí být přesto zakázány. No, oni chtěli zakázat fluoridované uhlovodíky, ale to nejsou jenom, ty látky jsou skutečně nebezpečné, jenže dnešní technologie a systém sběru těchto spotřebičů vede k tomu, že prakticky 100% je odčerpáno z těch přístrojů, takže oni jsou prostě v uzavřeném koloběhu, ale to se přece týká i tepelných čerpadel, kde slouží jako médium, čili na jedné straně prosazují tepelná čerpadla, na druhé straně se snaží znemožnit jejich provoz. No to je prostě naprostý důkaz jejich tuposti. Nemohu to jinak nazvat. Je to tak. Pane doktore, protože budeme mít 20. hodinu, to je čas na přestávku, tak vážení přátelé, už jsem tady slyšel, že tady pípá telefon, že už někdo píšete SMSky k dnešnímu pořadu, tak můžete psát dál o přestávce na telefon 731 720 756, a my se s panem doktorem Ivanem Davidem, naším nejlepším europoslancem, co jsme kdy měli, aspoň tak to vidím já, opět tady s vám ozveme ve 8:45. Takže potom budete moci i na toto číslo, co jsem uvedl, volat panu doktorovi přímo otázky. Takže pane doktore, kdy půjdeme na tu přestávku, máte připravený to občerstvení. Děkuju. Tak, máme
po přestávce a já ještě jednou vítám pana doktora Ivana Davida, našeho europoslance za SPD. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane doktore, než dáme prostor posluchačům, já se jenom podívám, tady je tady hodně otázek, ale jednu otázku bych si ještě dovolil vám položit tady ze studia. Co říkáte na to, že tato vláda pětikolky chce okrást všechny důchodce, a to znamená nejenom důchodce, ale všechny, kdo má sirotčí důchody, invalidní důchody a tak dále, o 12 000 korun ročně. Teď tam bojují vaši kolegové, obstruují. Co tomu říkáte, že na jedné straně se dávají neustále, na rozdíl třeba od Polska a dalších zemí Evropské unie, stejně vysoké dávky ukrajinským uprchlíkům, a ne na naše důchodce se chtějí okrást o 12 000 korun za rok. Protože o 1000 korun chtějí dát menší valorizaci, než jaké je podle zákona. No, já jsem šel valorizován kolem ministerstva financí a viděl jsem, že na tom průčelí vedle vchodu mají na jedné straně vlevo mají českou vlajku a vpravo mají ukrajinskou. Takže možná, že pan ministr Stanjura asi není úplně jist, jako v které zemi je ministrem financí a o které lidi především má to vláda pečovat. Takže já mám za to, že oni v tom nemají úplně jasno. A že je potřeba jim to připomenout. Protože nedělíme si nějaké starosti, že oni by byli skutečně tak bohorovní, jak se tváří. Jo, oni se také bojí. Jo, a jako mimo jiný se snaží tedy zastrašovat a vy o tom víte své, tím, že probíhají různé soudy a že se snaží tedy připravovat zákony, které mají utužit již stávající cenzuru a dá tomu nějaký právní rámec a odsuzují lidi údajně za popírání genocidy, aniž by popírali genocidu. Naopak oni sami popírají genocidu, když tvrdí, že ukrajinská armáda neútočila na Donbas jen proto, že tam žijí Rusové. Nebo obyvatelé, kteří se pokládají za Ukrajince a současně za Rusy a mluví rusky. Čili to je genocida, protože oni nejsou zabíjeni z jiného důvodu, než proto, že chtějí užívat svůj mateřský jazyk a chtějí si žít po svém. Takže tato genocida se popírá a pokud někdo prostě vidí věci jinak, než je oficiální jaksi ukrajinský názor, který se sem bez kritiky přenáší, tak je podezřelý tedy jaksi z popírání genocidy, což je trestný čin. Jo. Takže já si myslím, že ten způsob, jak se snaží lidi zastrašovat, je ukázkou toho, že oni se sami bojí. A já si myslím, že se bojí právem, protože to samozřejmě dostihne. To, co se teď děje, to je v podstatě jaksi ilegální akce. Je zákonem stanovená valorizace a nelze prostě postupovat v rozporu se zákonem. Je potřeba si uvědomit, že zatímco občané mají právo činit všechno, co jim zákon nezakazuje, tak veřejná správa smí konat jen to, co jí zákon ukládá. Nesmí od toho jít ani na metr, ani vlevo, ani vpravo. A jestli chtějí něco dělat jinak, tak si musí prosadit jiné zákony, aby jim ukládali to, co oni chtějí. No, jinak prostě jednat nemohou a jejich aktivita je teda proti zákonu. Já jenom úplně krátce. Paradox. Když se žádal Tomio Okamura a SPD, aby si poslanci zmrazili na toto volební období platy, tak vláda všem voleným zástupcům a soudcům a tím pádem ale i zastupitelům v obcích, jo? Že to se týká na všechny volené zástupce, bude to stalo asi 13 miliard korun.
tak mu odpověděla paní Pekarová, Pekary Adamová, abych to řekl dobře, že tak zní zákon a oni dodrží zákon. Ale ten zákon teď chtějí porušit tím, že nechtějí dát důchodcům to, co jim do zákona náleží. Pane doktore, co je to za paradoxy, co nám to vládne za lidi? To no, co si zvolili? Já teda nevím, já jsem si to nezvolil, jo. Tak já to mám rád, když se říká my, protože já se jaksi z toho nevyčlenuji, v případě, že se jedná tedy o rozhodnutí, se kterými nesouhlasím. Takže ne my, že jsme to udělali. Jako to. Většina z nás. Ano, většina z nich. Z nich. Naučíme se říkat oni. Jo, ano, protože už to zase zpátky ano. Tak mám tady první SMS-ku. Děkuji nejlepšímu svobodnému médiu v Česku za pořad s nejlepším europoslancem všech dob a SPďákem každým colem, panem doktorem Davidem. Hluboce se klaním před jeho prací nejen v Evropské unii a v parlamentu evropském, ale i za super relace na jeho YouTube kanálu webinárně 2 deci a chtěl bych se ho zeptat na to, jestli má falešná Kateřina Konečná na to, aby stanula v čele KSČ na místo pana Skály. Děkuji za odpověď, nechám před vaši vlasteneckou zarputilostí a přeji všechno nejlepší. Bohdan ze Slezska. No já bych neměl jak si zasahovat do toho, co si jaksi komunisté zvolili. Jako víme, jak se to dělá, bohužel ve všech stranách je to podobné, proto tedy v SPD se snažíme, aby to tak nebylo. Ale prostě lidé mají své úzké zájmy, takže ti, kteří jsou právě u moci, tak si někdy se hodně starají o to, kdo bude delegátem sjezdu, který volí vedení. Takže se snaží jaksi vyloučit z těch delegátů takové, kteří by snad podporovali jiné možné vedení. Jo. Čili prostě takovým způsobem se to dělá a patrně k tomu došlo i v komunistické straně, protože já musím říct, bez ohledu na to, co prosazuje nebo neprosazuje paní Kateřina Konečná, že ona je velmi, velmi pracovitá. Jo. Prostě ty videa jsou vidět velmi často a prezentuje tam názory, se kterými je možno souhlasit. To je pravda, ale na druhé straně je třeba říct, že ona jaksi ostře prosazuje setrvání v Evropské unii a tváří se, že unii lze reformovat. Měla by vědět, že tomu tak není a asi není náhoda, že tak často hlasuje proti vlastní frakci, která v podstatě se posunula názorově už někam jinam do nějakému levičáctví od tedy obhajoby práv pracujících někam k obhajobě práv sexuálních menšin. Já nemám nic proti tomu, aby sexuální menšiny měly stejná práva jako ostatní, ale oni se tím zabývají, jako kdyby to bylo nejpodstatnější problém na světě. Takže jak mi vysvětlil poslanec Kolea za Piráty je důležité, aby když homosexuální Estonec přijede do Portugalska, něco se mu tam stane, aby měl zajištěnu prostě tlumočení v portugalštině. Jo? Že to je jako důležitý problém, jak toto zařídit. Jo? Čili já si myslím, že když někdo jede z Estonska do Portugalska, tak je prostě jeho věcí. Že se tedy pouští do nějakého rizika a musí tedy počítat s případnými následky, jo. Že nevím, proč bychom toto měli nějak zvlášť řešit, jo. Takže pokud se jedná tedy o řekněme intelektuální rozhled, tak Kateřina Konečná, aniž bych se snažil naznačovat
že je nějak méně inteligentní, tak prostě na doktora Skalu nemá, jo, to prostě nemá. A jeho životní zkušenosti taky samozřejmě nemá. Jako to, že se říká, že on je stalinista, to mi připadá směšné. Já teda nejsem jeho mluvčí, ale bez ohledu na to, jestli s ním ve všem souhlasím, tak vždycky má smysl s ním hovořit, protože jako to prostě stojí za to. Ano, ano. Jo, tak, jako, tak jako stálo za to hovořit vždycky s Miloslavem Ramsdorfem. Jo. Bez ohledu na to, že s ním třeba člověk nemusel úplně ve všem souhlasit. Přesně tak. Přesně tak. Právě proto je pan Josef Skála častým hostem tady u nás v rádiu. A byl tady ještě párkrát, když byl poslancem, pan Zdeněk Ondráček, protože to jsem ho, oni mu říkali ve sněmovně Mlátička, protože byl v tom něco 12. listopadu, ale o Metnarovi odsud to neříkalo a přitom tam byl taky. No. Ministr obrany Metnar byl taky 17. listopadu na stejném místě a o tom se to neříkalo. Takže to je ten dvojmetr, ale jdeme dál. Dobrý den, pane Kapale. Chtěl bych poprosit prostřednictvím vašeho rádia poděkovat panu Okamurovi i celé SPD za nepřeženou hrdinný boj za nás důchodce i ostatní vlastence v poslanecké sněmovně. Velmi si ho za to vážím. Současně i vám a všem vašim spolupracovníkům děkuji za obětavou práci pro vlast a lidi v ní. Zdravím pana doktora. Já si myslím, že ten evropský nesmysl založili individua s nízkým IQ. Naivně se zeptám, co kdybychom prostě ty jejich nesmysly odmítli a vykašlali se na ně. To přece nemůže jako pokračovat. To je celé na hlavu, ne? Držte se, Marian K. ze Severní Moravy. Já děkuji panu Marian K. Na druhé straně se mi stává, protože já nemám ve zvyku jako blokovat lidi, kteří píší komentáře, pokud teda nejsou jenom vulgární, když tam někdo píše jenom vulgarizmy a ani se nesnaží o nějakou argumentaci, tak to opravdu nemá smysl. Jo. To prostě na tu úroveň lze klesnout. Ale hodně lidí mi tam píše, nebo relativně hodně, jako vy nic neděláte, vy jenom žvaníte. Jo. Takže jako co na to mám napsat, no tak jako já jim píšu, ne, není to pravda, my teda něco děláme, my se připravujeme na důležitý činy. Na příští měsíc máme naplánováno 5 pumových útoků a hodláme teda podřezat několik koaličních poslanců, jo. Jo, abyste byli spokojení, jo. Jako ty lidi nejsou vůbec kritický, ne. Jako jaký má politik, nesmí vybočit z nějakých demokratických principů, my se prostě musíme chovat jako v souladu s nějakými pravidly. Jak si bohužel někteří lidé hlasují proti svému zájmu, tak jako v případě tedy současného prezidenta, což je neuvěřitelný, 25% lidí podporuje vládu a 58% lidí podporuje člověka, který podporuje vládu. Jo, to znamená, že 33% těch voličů, to je plná třetina, volí vlastně v rozporu s vlastním názorem, protože nesnášejí vládu a podporují někoho, kdo ji bude podporovat. No, protože tam nechtěli Babiše. No to je samozřejmě, jako, ale jako oni podléhají prostě propagandě a my všichni za to trpíme, ale tak to prostě v demokracii je. Čili to, co my musíme žádat, je, aby alespoň veřejnoprávní média prostě informovala vyváženě a pravdivě, což oni nedělají. Takže teď jsem dostal dopis, že mám zaplatit dlužnou částku za Českou televizi, já ji teda nesleduju. Naprosto výjimečně, když třeba byly prezidentské volby, tak jsem se díval na ty diskuse, nebo se dívám na finálové zápasy mistrovství světa v hokeji a podobně, ale prostě sleduji jednou za měsíc a já mám platit za to, abych tam poslouchal
ty lži, to, že si tam zvou stále stejné hosty, typu Romancov a podobně. Jo, to nemá žádnou cenu. Oni jsou horší než ty soukromí televize. Jo, jako soukromé sdělovací prostředky si jakoby mohou dělat, co chtějí, protože jsou soukromé. Ale od těch veřejnoprávních na ně přece musíme mít úplně jiný metr. Jako oni nemají žádné právo na svobodu, to znamená, aby si dělali, co chtěli. Oni mají ze zákona povinnost informovat vyváženě, což teda v žádném případě nečiní, čili jako peníze to by brali, ale chovat se podle zákona, to se jim nechce. No, je to pravda, my teda Českou televizi nesledujeme, taky my nesledujeme televizi skoro vůbec, abych se přiznal, protože vysíláme skoro každý den. Jdeme dál, dobrý večer. Se zájmem poslouchám info z Europarlamentu a kde byli tam z Evropské unie, například elektromobilům. Připojím kus reality. Magazín Autoforum popsal test velkého elektrického BMW při ideálních podmínkách dojezd 470 km, za které připojili karavan. S ním dojezd klesl pod 180 km. A že tedy například z Prahy do Dubrovníku by bylo nutné při reálném dobíjení na 80% urychle nabíječky dobíjet tak 8x, tedy 8 hodin, píše Jirka z Pardubic. A já ještě dodám k tomu Jirkovi z Pardubic, že velký nadšenci Evropské unie a progresivismu Evropské unie, Norové a Finové a Švédové jako severské národy, tak jsou jedni z těch, kteří nejvíc v létě, na jaře a v létě kupovali elektromobily. A teď jsou zděšení, a píše se to i u nás na mainstreamu, že v zimním období, i když netopí v těch mrazech, co tam panují u nich, tak jim klesl dojezd na třetinu udávané vzdálenosti. Takže jsou z toho jako velmi, velmi konsternovaní. Takže co k tomu byste chtěl dodat? No, já jezdím jednou za tři týdny do Štrasburku, kde tedy je sídlo Evropského parlamentu, i když tedy většinou se jedná v Bruselu, ale správně by si měl jednat ve Štrasburku a ne se pořád stěhovat. To je něco přes 600 km, abych tam nedojel prostě, kdybych elektromobilem, jo, čili to je naprosto nereální, já tam jezdím 6-7 hodin, protože tam bývají zácpy na dálnici. A to prostě nepřichází v úvahu. Já si myslím, že ty elektromobily jsou možná vhodný pro lidi, kteří popojíždějí po Praze jako pár kilometrů sem, pár kilometrů tam a mají garáž, kde si to přes noc dobijou, tak jako nechť si pořídí elektromobil. Jo. Ale jinak je to nesmysl. Jako, není možný nahradit autopark elektromobily, to prostě nepřichází v úvahu. Nehledě na to, že během své životnosti elektromobil zatíží životní prostředí víc než tedy auto se spalovacím motorem, které teda splňuje současné podmínky. Prostě proto, že ty energetické nároky na výrobu, litium je jedovaté, jako ukazuje se, že litium jak si těží i děti v některých zemích Afriky, v těch dolech se hrabou bátě a jak si sbírají tu surovinu. Nehledě na to, že není jasné tedy, co s těmi bateriemi. Ano. Ale přitom si stěžují, že je problém s radioaktivním odpadem z elektráren, ale tohle je odpad, který je toxický. Jo, není radioaktivní, je toxický, takže jako nedává to příliš smyslu. Je ovšem pravda, že je třeba hledat alternativní zdroje. Jo, možná, že to bude vodík, už dnes tedy je ten vodík reálně použitelný, ale zatím si neexistují podmínky pro to, aby jeho rozšíření mohlo v nějaké rychle dosáhnout takového stavu, aby jaksi pokrylo potřeby dopravy obyvatel. Ano, já jsem dneska četl to na té automobilové nějakém serveru,
že myslím, že BMW vyrobilo auto, Němci to byli, nevím, jestli to bylo BMW, Němci, na vodík, dělají s tím testy, ale zatím to do běžného provozu nesmí, protože to není prozkoumané úplně do detailu. Každopádně, víte, pane doktore, já když slyším, že by se jezdilo v automobilech na vodík, tak si vždycky vzpomenu na katastrofu vzducholodí. To je pravda, no, ale jako předpokládáme, že by ta technologie měla být dovedena do takové úrovně, aby ta rizika byla opravdu teda spíše teoretická. A já jsem o tom četl knížku dokonce, jo, o tom Hindenburgu. A oni tam tvrdili, ty tehdejší vědci, že to mají tak vymakané, že se nemůže nic stát. A zapomněli na jednu důležitou věc, na statickou elektřinu. A tato zapálila nakonec. No tak Titanic byl taky technicky dokonalý. Titanic taky, ano, ano. Další dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Davida. Bude se na nás tlačit, abychom přijali euro? Děkuji za odpověď, Michal 62. No, samozřejmě, že bude a jaksi většina poslanců za současnou koalici podporuje přijetí eura. Ještě tento volební, jsem četl tento volební, toto volební období, on to přijmou. Ano, je to zkrátit. Ano, je to zkrátit. I když nesplňujeme podmínky. Ne, protože Babiš, ještě když končil, tak říkal, že on sám není pro euro, a říkal, že my zdaleka nedosahujeme těch podmínek, co jsou stanoveny, a že by to poškodilo Českou republiku a její obchod. Takže tady aspoň víme, kam směřuje tato pěti koalice, když vehementně chce přijmout euro. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pane Davide. Slyšela jsem, že mimo jiných blbostí chce Evropská unie zrušit i mrazáky, klimatizace a tak dále. Je to pravda? Hmyzu se štítím a dopusy bych ho nedala, ale sojové maso, párky a podobné šmakesy tu dávno jsou. Ale pěkně hnusné. Ale tím oni se spát určitě nebudou. Zdravím vás oba a Bůh dej, ať toto členství skončí i s Evropskou unií a NATO, píše Blanka T.S. Brna. Ano. Takže co je teda jádrem té otázky? Jestli je to pravda, no tak jak si ty fluorované uhlovodíky mají být zakázány, to je jaksi ambice zelených, ale nejenom teda zelených, ale i socialistů a levice. Oni si říkají levice, jo, ale teda pokládám za levičáky, jo, aby bylo jasno, v Evropském parlamentu, takže jako ta snaha tu je a není vyloučena, že to bude skutečně přijato v Evropském parlamentu. Otázka je, co na to teda řekne potom Evropská rada. Jo. Tam asi budou konflikty. Jo, my sami, říkám my tedy v zemědělském výboru Evropského parlamentu, jsme tím jaksi zděšeni, protože potravinářství bez chlazení je nemyslitelné. Jo. To je jenom taková jedna stránka věci. Jo. Druhá stránka věci je taky zděšení teda ze snahy toho, aby i traktory byly na baterie, jo, což teda je fakticky jaksi nepoužitelný, nebo aby splňovaly ty limity, které jsou požadovány. Jo. To prostě nepřichází v úvahu. Já jsem, pane doktore, viděl krásný video, ale nevím odkud, někdy z ciziny, kde přijel elektromobil k nabídce a tam byl naftový agregát, který on natočilo se to a nabíjel si naftovým agregátem, si nabíjel elektromobil. No, není to kouzelné? Je to kouzelné, proto to máme na Nové republice, tenhle obrázek, jo, na našem webu, takže aby si lidé uvědomili, kam až to dospívá, no. Takže to je, jdeme dál, jo. Jo, a ještě jsem chtěl říct o tom, o těch, který
ty sojové maso, tyhle ty věci. Já jsem taky jednou si okusil to sojové maso a já jsem to nedojet. Protože já teda nejím moc, ale když už jím, tak se rád dobře najím a mě to zkrátka nechutná, takže to nebudu jíst. To samé, co říkáte na to, že se mají dělat potraviny různě ochucené z mořských řas. No samozřejmě, tak je to věcí vkusu, poptávky, nabídky, ceny, pokud tedy, jak se nabídka bude, nabídka bude a pokud bude poptávka, no tak asi, pokud ovšem vymizí maso, tak lidé něco budou muset jíst. No, já si myslím, protože tohle všechno směřuje k tomu, k otázce, proč pořád ještě v té Evropské unii jsme, jo. Samozřejmě, kdybychom teď chtěli vystoupit, tak by to mělo drastické důsledky, protože jádro Evropské unie by se silně bránilo a snažilo by se maximálně nás poškodit, jako Českou republiku. Čili jako čekáme na to, až se dopustí takových věcí, že se to prostě zhroutí, že to nebudou nosné. Ale oni velmi, nebo mě to tak aspoň připadá, protože jsem tam teprve 3 roky, ale od 3,5 roku, ale já mám pocit, že oni silně přitvrzují, že je to čím dál nesmyslnější a čím dál šílenější, takže i za ty 3 roky se to neustále zhoršuje, jo. Takže já si myslím, že prostě Evropská unie má zaděláno na svůj zánik, jo. Je to trošku jako připomíná tu říši západořímskou a východořímskou, kde ta východořímská ještě celá staletí přežívala. No, přes 1000 let. No, takže jako mám pocit, že ten západ asi bude sledovat tento osud. Jinak dvě věci. A patříme na západ, jako patříme na západ. My jsme ve střední Evropě. Tak kulturně asi na západ patříme, ale otázka je, jestli se chceme tedy solidarizovat s tou západní blbostí, která tam teď vládne. S tím zánikem. No. Přece nedávno právě o tom, co jste říkal, že nějaká ministryně německé vlády měla jet, a protože německá vláda po tom pojíždění po Berlíně používá elektromobily a byly progresivní, a ona měla jet asi 150 km, tak si objednala spalovací motor, auto se spalovacím motorem, a byl z toho velký popras v Německu. A teďka nevím, jestli rezignovala, anebo se jako naklánilo na tom. A druhá věc se chci zeptat. Tím, že se postavila Itálie, Německo proti tomu zákazu výroby a prodeje spalovacích aut ze spalovacích motory a Francie, která je taky velkým výrobcem. No my nevíme, jestli se postavili ty státy, kdo je reprezentuje. Postavil se tam asi ten průmysl. Ale už jsem četl názor někoho z Evropské komise, já si nepamatuju jména, který říkal, no kdyby tohle to prosadili ty státy 2 a možná i 3, tak to by mohlo taky znamenat rozpad Evropské unie. A já když jsem si to četl, tak jsem si říkal, kéž by se to tak naplnilo. No tak samozřejmě z krátkodobého hlediska by nám to prospěch nepřineslo, ale myslím si, že prostě jít stále rychleji slepou ulicí taky není dobrý nápad. Tak není to dobrý nápad. Dobrý večer, dnes jsem slyšel zprávy na Českém rozhlase, jak se pořádají Plzní bandera party a je to šetření policie, neboť je tamnější veřejnost pobouřena. Co si o tom pan doktor David myslí? Mě to děsí. Pořádá to ukrajinská menšina. Děkuji, Lukáš Kettner z Vysočiny. No tak samozřejmě, jestli někdo očekává, že mám nějakou naklonost k nacismu, tak to samozřejmě nemám. K fašismu a jaksi ukrajinskému šovinismu, jinak se to nazvat nedá, tak to samozřejmě nemám. A já si myslím, že by tady pravidla měla platit pro všechny, i nejenom pro naše občany, ale i pro, jak se říkalo, když sem přicházeli mladí Rusové po říjnové revoluci,
jako národní hosté, tak oni taky musí přece si splňovat stejné podmínky. Jo. Ale upřímně řečeno, v jejich případě se na tom netrvá, tak jako si v Lotyšsku nebo v Estonsku můžete na trhu koupit označit zákonným křížem, tak jako tady by to byl skandál. Tak tam je to normální a taky jsem se setkal s názorem jednoho novináře, že to přece nemůžeme tak brát, protože oni to tak nevnímají, že by to nějak souviselo s tím německým nacismem. Ale to je jejich ukrajinský nacismus a ten je stejný svojí podstatu jako ten německý. Jo. Takže já už jsem to tady jednou říkal, že mi otec vykládal jako... Když jsem byl ještě v dětském věku a byl jsem z toho zděšen, nedal jsem to pochopit, že on, když byl totálně nasazen, tak to pracoviště bylo poblíž koncentračního tábora v Rakousku, kde tedy tam vozili ruské zajatce, včetně dětí, a jako dozorci tam byli Ukrajinci, kteří je ubíjeli k smrti. No. Takže prostě, a jak si pamatujeme si, a ty informace o Babím Jaru a podobně. I Volyni. Samozřejmě Volyni, vyvražďování polských vesnic. Jo, takže to jsou prostě věci, které tyhle duchy nelze vyvolávat a nelze jejich oživení tady podporovat. Jo. Čili to, že tady někdo na Václavském náměstí jak si mává symboly nacismu, je prostě nepřijatelný. Když ve stejné době za poukazování na podobné jevy jsou lidé jaksi soudně projednáváni s rizikem vysokých trestů, jo, tak kde to pro Boha žijem, tak já si myslím, že by si to lidé měli uvědomit a prostě jako... Někdo může říct, jako tobě se to mluví, jako ty máš imunitu, jo, ale já mám tu imunitu jenom do té doby, než by mě Evropský parlament vydal k trestnímu stíhání. Jo. Zatím je to tak, že za politické projevy se nevydává. Jo. Někteří europoslanci byli vydáni k trestnímu stíhání, například že způsobili škodu při jízdě v opilosti, korupce, machinace v jejich bývalém působení jako ministrů, starostů a podobně. Jo, tam se vydávají a za politické projevy se nevydávají, ještě ne, jo, ale je to otázka času možná. Jo. Pane doktore, co říkáte na to, že prezident Ukrajiny Volodymyr Zelenský dal tomu pluku Azov čestný titul jednotka Edelweiss. No, já jsem k tomu napsal článek, ale četl jsem ještě podrobnější a důkladnější články v jiných médiích. Prostě i ta skutečnost, to je třeba říct, že i v Ruské federaci po určitou dobu existovala jednotka s tímto názvem, protože na Ukrajině se ta rostlina skutečně jmenuje Edelweiss. Je to alpská protěž. Je to takzvaná alpská protěž. Ona se tam jmenuje Edelweiss, ale to prostě nemůže být žádná náhoda, protože ta jednotka, která je určena k protipartizánskému boji, tak má asi jaksi stejné zaměření a že by to nikoho nenapadlo, byla to náhoda, že se nechali inspirovat jaksi nacistickou vojenskou jednotkou, to ať mi nikdo nevykládá. Čili to jenom dokazuje, že ta tolerance vůči nacismu nebo přímo jeho podpora na Ukrajině není nic překvapivého, není nic nového. Dobrý večer, pánové. Gregorová, nebudu ji nazývat paní, vám dala zabrat, co, mrcha? Obdivoval jsem vás v té debatě plných válečných štváčů a kolaborantů, jak jsem se držel, i nervy na uzdě. To je podle mě výkon hodný fakt frajerům, jako jste vy. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmájel z Chebu pod Hradu. No, tak já jsem jaksi starý kozák, jo. Protože prostě
v televizi jsem už s přestávkami 30 let, takže jako pochopitelně se nenechám vyprovokovat a jako myslím, že jsem schopen odhadnout, co si můžu a nemůžu dovolit. Jo. Abych prostě musím balancovat na nějaký úrovni, protože abych na sebe jaksi neseslal větší hromy, ne kvůli tomu, že bych se jich bál, jo, ale že by to vypadalo blbě v té diskuzi a že by to lidi špatně vnímali. Ona mě nedala zabrat, jako to je možná, že to tak vnímají příznivci, ale já si myslím, že každý politik má příležitost se znemožnit a někteří politici toho využívají. Jo. A ona je typickým příkladem, protože prostě její chování, hlasování, prostě její aktivity, které ani nechci připomínat, tak prostě ukazují, že její videa a podobně. Jo. Takže prostě ať si žije, jak chce. Jo. Říkám, každý má právo se znemožnit. Jdeme dál. Dobrý den k panu Metnarovi. Byl příslušník pohotovostního pluku, ale v Ostravě, kde se nic nedělá, tak měl štěstí. S pozdravem Mirek. No tak on, pan Ondráček, říká, že taky nikoho nemlátil, jo. Takže ono to je skoro stejný. Tam se jedná o to, že byl stejným příslušníkem stejného pohotovostního pluku. No a když si porovnáme Babiše s Pavlem, jo, tak prostě Babiš byl ten, koho lidé typu Pavel vytěžovali. Jo? Když přijeli do České republiky ze zahraničí, jo? Ty, co pracovali v zahraničním obchodě, takže oni byli vždy dotazováni na to, s kým se setkali, s kým jednali, o čem jednali, aby tedy práskali na svoje spolupracovníky a podobně. A ti, kteří k tomu nutili, to byla právě ta funkce, na kterou se připravoval, jak si zvolený prezident Pavel, jo, takže jako, jak dneska vtipně řekl Drulák v jednom rozhovoru, tak vlastně ten Babiš byl tedy naprostý nevyňátko ve srovnání s generálem Pavlem, jo. A jako jedno se hodnotí jako nepřijatelné a druhé jako naprosto v pořádku, jako když někdo je schopen jak si vidět, co chce, no tak přejme mu to. No, ale bohužel tito lidé nám zase zvolili někoho, kdo, obávám se, nemá daleko k tomu, aby nás tedy dovlekl do válečného konfliktu. Já se to taky obávám. Víte, vy jste to řekl teďka krásně. Já říkám jednu věc. Babiš se dal ke komunistům, protože chtěl dělat zahraniční obchod. Já nejsem příznivec Babiše. Znám jeho cestu k moci a k penězům. Není to nic příjemného, já jsem to tady četl ze svodek, odtajněných svodek ministerstva vnitra. Ale on se tam dal, protože chtěl dělat ten zahraniční obchod a jinak to nešlo. Když to generál Pavel, tak ten usilovně studoval na to, aby mohl dělat rozvědčíka někde v cizině, ve prospěch komunistického režimu. A jeho manželka je politruk, vyštudovaná politickou vojenskou školu, politruci. Já jsem, pane doktore, dostal dneska zhodou okolností mail, kde mi popisuje pán, jakým způsobem se chovali v 80. letech politruci k vojákům, jo. A je to tak, že z nich měli strašný strach, měli strach z kontrášu a z politruku. A my budeme mít kovanýho komunistu na hradě, ale Babiš, ten tam nesmí být, to, že byl komunistů. A ještě první dáma bude vyštudovaná politučka. Sakra, to jsme dopadli. No, ale něco mají společné, jako jak to velmi vtipně řekl Oskar Krejčí, pan profesor Krejčí, tedy v rozhovoru, jako jak si pozor, řekl, oni to nevnímají jako my, kteří hledáme nějakou pravdu a tak dále. Pro ně to, co, jak společnost funguje, je prostředí. A oni se snaží se tomu prostředí přizpůsobit. Jo? Čili jak Babiš, tak Pavel se přizpůsobili. Babiš pasivně,
Pavel aktivně, jo, ale bylo to přizpůsobení. Je nakonec si vidět, že Pavel je ochoten spolupracovat s kýmkoliv, mít jakékoliv rozkazy podle toho, odkud vítr fouká. Jo, Babiš je schopen téhle, ale on se přizpůsobuje. Krásně to tady řekl rádiu Jarda Bašta. On teda sám nemůže volit, aspoň nějaká říká, že nevolil v druhém kole. Já jsem měl volit do Starý Boleslavy, odsud jsem měl volit Babiše, protože jsem ho volil kvůli tomu, aby se tam nedostal Pavel. Aha. Ten je pro mě víc nebezpečný. Babiš je čitelný, Pavel nevím, a mám vztah z války. Ale já to řekl krásně. On řekl, alegoricky, když zvolíme, to bylo před volbama, Babiše, teda Pavla, tak bude válka v pondělí. Když zvolíme Babiše, bude až ve středu. Ale v to úterý bychom přece jenom něco mohli udělat. No, to je mi hezky řečeno. Je to vtipný, bohužel to tak je. Bohužel to tak je, protože víme, že Babiš nakonec se vždycky přizpůsobil, když se na něj zatlačilo, dělal to tak celý život a měl s tím úspěchy. Jako on je tím, čím je, právě proto, že toto vláda, co si budeme zastírat. A víme, že například naší oblíbenou eurokomisařskou Jourovou nominoval dvakrát. Čili to nebyl žádný omyl. Jo, to prostě je věc, kterou provedl aktivně, protože se na ní možná trošku zatlačilo. My zrovna tuhle soudružku potřebujeme. Ale jak si provedl to? A podobně je to s Karamzovou, že? To je taky Aspen Institut. Zabajová taky. Ano. Takže jako nedělíme si žádné iluze. Jo? Tady prostě nebylo mnoho na výběr a upřímně řečeno, my jsme věděli, že Jaroslav Bašta nemá šanci se stát prezidentem, i když jsme očekávali, že ten volební výsledek bude lepší, ale ta masáž byla tak obrovská. On nakonec, lidé totiž neposlouchají, jak dneska zdůrazňoval Petr Druhák, to asi řekl dříve, já jsem ten pozor slyšel dnes, že prostě ten Pavel vypadá tak, jak si lidi představují prezidenta. Jo? Mluví hezky, rozvážně, pomalu, ale ten obsah toho sdělení nikdo neřeší. Jo? Když to, co říkal Bašta, to byl vynikající obsah, ale lidi vnímají jen tu formu, ta, jak si měla trošku dál k dokonalosti. Ale pokud by někdo skutečně byl schopen tu vládu odvolat, byl by to Bašta. Přesně tak. Jo, a nebylo by to v rozporu s ústavou, jak nám pořád vykládali, protože tam žádné další podmínky nejsou. Ten paragraf zcela jasně, hovoří zcela jasně a tvrdit, že jsme to nedočetli, tu ústavu, já jsem ji jako dočet a tam nejsou žádné výhrady. Já jsem se taky na to podíval. Nejsou tam žádné výhrady. Takže jestliže vláda škodí, systematicky škodí, dlouhodobě škodí, tak je povinností odvolat prezidenta. Je to jeho povinnost, morální. Z titulu jeho funkce ve prospěch občanů. Pane doktore, poslední dotaz. Vem to teďka ne viděla ode mě. Vy jste byl ve vládě, ministrem zdravotnictví, vládě Miloše Zemana. Já jsem volil a prosazovali jsme volbu už rádiu dvakrát, volbu Miloše Zemana jako prezidenta. A za poslední dva roky v podstatě jsme zjišťovali, nebo zjišťujeme, a řeknu to takhle, já zjišťuji, že Miloš Zeman přestává být mojím prezidentem. Za poslední minimálně rok a půl se jeho chování vymklo z toho, co dělal celý život. Jak vy vnímáte ten posun Miloše Zemana od toho, řekl bych, selského rozumu k tomu, co dělá teď posledních půl druhého roku? No tak obecně za to politika umění možného. Jenom pro některé politiky je toho možného trochu víc, než pro jiné, že to si budeme zastírat.
protože strach některých by přišli osesli a vede k tomu, že se chovají třeba jaksi vyhýbavě a tím k něcem se nevyjadřují a podobně. Takže naproti tomu, jestliže do toho jdete, tak říkajíc po hlavě, tak jako pravděpodobnost konfliktu je velmi pravděpodobná. Jo? Čili asi se dostal do takové pozice, asi pod takový tlak, si představuji, že prostě nemohl dále konat jaksi v intencích svého původního jednání, jo? Protože jako řád Bílého lva Zelenskému, to je prostě něco tak nehorázného, že jako k tomu není dál co dodat, jo? To je opravdu plivnutí do tváře spoustě lidí, jako když je to Zelenský, kdo je odpovědný za to, že posílá do mlýnku na maso úplně zbytečně jaksi nepřipravené ukrajinské vojáky, kteří jako nějak netouží potom být mrtví. Jo, takže já si myslím, že tohle to jak si takhle koná pod tlakem. Už jste se mě na to ptal minulé, mimochodem. Já jsem odpověděl podobně. Jo, jsem to interpretoval. Ano, lidé jsou překvapeni. Já jsem také překvapen a hledám vysvětlení a nalezám jedině toto. On ten s tím byl paradox, ohromný paradox. Já už jsem si taky říkal, jestli to neudělal schválně, jestli to byl jinotaj. On vydal celkem 7, myslím, bílých lvů. 6 z nich bylo in memoriam protifašistickým bojovníkům, letcům, vojákům a tak dále. A jediný žijící byl právě ten Zelenský. Tak, pane doktore, nebyl v tom tebe ten jinotaj, aby celý usvědlili. Vy říkali, tak podívejte se, těm bojím se, dávám rád, bojím se chápat, kam míříte, pane šéf redaktore. Ale je pravda, že mnoho zahraničních politiků za socialismu, kteří obdrželi tento řád, se neudrželi dlouho u moci, že? Připomíme Rézu Páhlaví například a jiné, že? Takže jako uvidíme, kam... A taky jak dopadli, třeba dostal řád Jorba Kadáfi. Ano. No, a jak dopadl chudák, že ho propíchli mečem ze spoda přes řitní otvor, ho zabili. To nevím, já jsem viděl záběry a měl jsem za to, že zastřelili zblízka do hlavy, jo, ale... Až pak, jo. Vypadskála to, když jsme na rádiu. Takže, vážení přátelé, náš pořad s europoslancem Ivanem Davidem je u konce. Díky za váš zájem a zítra od 19 hodin si nenechte ujít, to bude pořad především o Ukrajině, protože tady bude vojenský odborník, analytik Jaroslav Štefec. Takže zítra od 19 hodin bude další pořad. No a uvidíme, jak nám dopadne páteční soud, aby nakonec nebyl pořad poslední. Ale my se budeme odvolávat. Takže... Jaroslava Štefce si taky rád poslechnu a děkuji za pozvání. Budete pozván zase, nebojte se, pane doktore, já si s váma tady rád povídám, a už jenom protože v tom studiu je to vždycky lepší, než... Jako není důležité, jestli my dva si rozumíme a dobře se bavíme, ale aby to něco přineslo posluchačům. Takže, vážení přátelé, my si dáme teď na závěr nějakou písničku. Dám tam třeba Brontosaury, já je mám rád. No a ze studia Beta se s váma loučíme a přeju vám dobrý večer. Dobrý večer.